Jsi začínající hráč jako já v Brawl Stars a zajímá tě, jestli se vyplatí Brawl Pass, tak to nezjistíme. Je mytika, a pojďme, jakýho, Brawler, je tam, že jo, a pojďme, mytika, Legendary, let's go, je tam Legendary, tak jsme se dočkali, a pojďme Leona, tak, jdeme to zakoupit, musíme tady pokládat na internetu, tak, dokončit nákup, processing payment, ok, už se nám to blíží, guys, už se nám to blíží, těšte se. Já docela jo, miluji openingy a všechno takový, co se týče pasů ve všech hrách, tak uvidíme, no. Jsem na to moc zvědavej. Už tady máme kliknutí Activate, Máme to, už nám to poslali, takže krása, nádhera, takže jsem spokojený. Už tady máme itemy, OK, nice. Tak paráda. Tak se na to nebudeme, hnedka tady máme opening na začátek, tak pojďme, legenda. Nic, ale to nevadí. Tak, co tam budeme mít dál? Jsem mega zvědavý na to, Další opening, let's go. A zase nic, máme tu smuličku, ale to nevadí vůbec ničemu. Tak, aktivujeme si ten... No, nice, máme to. Activate. Let's go, koupil jsem trošku ten lepší, jo, ale tak co se dá dělat, no, musel jsem. A co teďka? Co jsem to dělal, jsem klikl na hvězdičku. Zase nic, máš samý zelený, můžu mít větší smůlu, to není snad ani možný. Tak, jdeme si to projít do začátku, už to mám splněný všechno, tak uvidíme, co tady všechno je. Tak, 1000 nějakých blingů, nice, to se hodí vždycky, super. Tady máme nějaký pin, ok, good. Tady 1500 blingů, super. 100 bodíků do Franka, ať máme otevřený další postavičky, který budeme moct natáčet další videa, což samozřejmě všichni chceme, že jo. Dalších 100 blingů, super. 1000 goldů to mega potřebuju, protože mám postavy strašně málo nalevelený a potřebuju fakt si vylepšit všechny postavičky. Protože fakt je to strašně těžký začínat jako nový hráč, takže asi se to fakt vyplatí. Další pin, ok. Nějaký vajíčko, to je v pohodičce. Nice, další bodíky na Franka, výborný. Tady 100 blingů. Tohle je na skinkosy, že jo guys, gemy. Když tak mi napište do komentářů, co byste si na to koupili, já vůbec nemám páru, zatím to všechno budu šetřit. A super no, takže další 10 gemů, super, další piny, nádhera. Tak, tady 1000 powertech, nice, super, to se taky bude rozhodně hodit na vylepšování postaviček. Napište mi, jakou první postavičku jste si vyapovali. Já asi udělám prostě Piper na max, protože ta postava je prostě superová. Dalších 1500 těch powerpointů, nice, super. 100 těch blingů, super, nice. Do Franka, no Frank se nám otevřel asi brzo, to je nice. Pin, ty piny teda moc nevím teda k čemu se používají, ale ok. 1000 dalších goldů, tak to je pecka, Protože ta Piper bude úplně v topu vylepšená. Nice, 100 těch. Na Franka další bodíky, další pin, milion pinů normálně, další gemy, takže to je mega pop, protože jsem koukal, ty jsou docela drahý, plus mám ten lepší pas, takže si můžu koupit hnedka ty lepší gemy, super. Tady 100 blingů, může být 1000 goldů, to je hodně huge, to jsou hodně happy. Spray moc nepoužívám, ale tak aspoň něco, že jo, lepší jak nic. Tak, 100 dalších bodíků do Franka, super, blingy, super. Napište mi do komentářů, na co ty blinky jsou, já si myslím, že to je na skiny, na kupování skinů, ale nevím, jestli ještě na něco dál, tak budu rád, když mi poradíte. Říkám, hraju to pár dní, takže jsou nováči v této hře. Tak, 1000 powerpointů, super, to se nám vždycky bude hodit. A na tohle jsem se nejvíc těšil ze všeho, jo, úplně nejvíc, jelikož tady si můžeme otevřít jakýkoliv epickýho brawlera a to je prostě giga huge, jelikož my chceme Piper, že jo, protože prostě Piper je prostě Piper, že jo. Tyjo, Piper, ještě tady je Bibi, ta je taky pré hodně dobrá. Grom, ten mě přijde taky dost v pohodě, podle toho, co jsem tak jako hrál už. Tyhle jinak neznám, nebo ani moc se nevídám ve hrách, ale taky rozhodně to může být super, tyjo. Tyjo, ještě jsem přemýšlel od Angelo, tyjo, ten je taky hodně pok, A ještě můžeme i rare, anebo tohle, Ne, guys, my víme, co chceme, my chceme Piper a dát si na tu největší úroveň, co to jde, že jo. Takže Piper free a let's go, máme Piper, jsem mega z toho nadšenej, to je hlavní důvod, proč jsem si to kupoval, jo, kvůli Piper, takže tak, let's go, máme ju, jsou fakt giga happy z Piper. Ty kokos, konečně ju mám, pecka, tak, tady máme další bodíky do Franka, super,
blingy nějaký super, gemy, to těch gemů je strašně moc, to je paráda úplně. Jsou samý gemy, to jsou furt gemy, to je úplně super. Piny, to nevyužívám, ale nevadí, 1000 goldů, topka. 100 blingů, perfektní. No my fakt otevřeme to Franka, no tady jenom z toho otvírání, to je super, to je mega super. Další 1000 goldů, ty kokos, ta Piper, fakt ho vylepšíme asi na maximum, to vypadá. Blingy, super. Frank prostě už jenom kousíček, další pin. Gem další, ok. Tady máme další blingy. Tak, tady máme, já jsem to přeskočil, ty gemy, to by byla velká škoda, že tady máme všechno vzítý, ale já si myslím, že jo, rychle to jenom zčekneme. To by byla škoda, že jo, samozřejmě tady něco nechat v tom pasu, že jo. Jsme už na konci, nebo to je šíleně moc věcí tady je. Další 1000 goldů. Jako za 250 korun, jako nevím, jako třeba ani si koupit toho draka za 500, tak jak byl v item shopu, tak si myslím, že to se vyplatí mnohem víc teda, ale samozřejmě musíte usoudit sami, jestli se vám to do toho vyplatí dávat. Let's go, dalších 20 gemů, mega huge. A samozřejmě ta hra se dá hrát i free to play, takže jako rozhodně není potřeba do toho dávat peníze, že jo. Ty kokos, tolik goldů, halo, tak to je mega huge, Nová ikonka, super gemy. A máme Franka, máme ještě tomu Franka, tak to je úplně super. Tak, nový skin, Megapok. Guys, nepozvěte mě prosím, když točím videa, vždycky když hraju, tak streamuju, kdo chcete, tak můžete dojít, se podívat na YouTube, na streamy, tam hraju i s chatem a tak, kdyby vás to zajímalo, chtěli byste si zahrát se mnou, není problém začít dojít na stream, pozdravit, napsat, že si chcete zahrát a není problém, hráme tam ty friendly battle a můžeme si zahrát, takže super. Tak jdeme zpátky do pasu. A máme ten skinko, což je náš nice blink, další blinky. Strašně moc goldů a nový skinkos, ten je mega pěkný, Hrajete tuhletu postavu, tady tohle brawlera teda, já tomu říkám postava, tohle brawlera hrajete, jo, jestli jo, tak mi napište, jestli je dobrý nebo ne, já jsem ještě nehrál, takže vůbec nemám páru. Posledních 100 blinků a last skin, let's go, takže nádhera úplně. Hodně pěkný skin a ikona. A to je guys asi všechno. Tady máme ještě další openingy, tak pome, kdo se na tohle těšil, já asi nejvíc, no, na openingy, to vám přece jenom neradši, tak jedem. Aspoň jednu legendu by se mohli otevřít, ne? Super rare, epic, no, tak pome, co nám padne pěkný, jo? XPčka, ok, ještě máme 9 openingů, to je hodně huge, to jsem mega happy. Super rare, jaj, tak to teda nic moc, Pome, jednu legendu musíme otevřít, mytika, ok, mytika, a pome, jakýho, brawler, je tam, že jo, je tam brawler. Let's go, takže jsme brawlera epickýho, tak mega nice, takže úspěšný opening, guys, už teďka nepotřebuji nic víc, kdyby tam padl třeba ještě Leon, tak by byl úplně jakože na stropě, ale tohle to je paráda, tohle to je mega paráda, Mandy, let's go, ještě 7 starů, pome, rare, super rare, nevadí, tak jdeme dál. Rare. Tak, 4. Rare. Jaj, nevadí vůbec. Ještě bychom mohli otevřít na nějakou legendu, mytiku, co myslíte? Epika, a pome, mytika. Legendary, let's go, je tam legendary, tak jsme se dočkali. A pome Leona. Pome. Ne, na penny, ježišmankotec. Co se dá dělat, čili nemůžeme mít furt štěstí, Já mám svoji Piper, takže já jsem spokojený. Rare. Nic, bohužel, nevadí. Tak, rare. Nevadí. Poslední stára, tak jsou zvědavý, co nám padne. Kdyby tam padl ten Leon, tak by to bylo úplně nejlepší završení, ale uvidíme. Rare. Mytika! A čere? Jdeme si pro legendu. Já chci tady legendu a vidět Leona. Nevadí, Mytik nevadí. Jsou spokojený, nadmíru. 500 coinů, to si myslím, že je nádhera, jelikož můžeme teďka prostě Piper si dát na maximum. Takže co z toho máme všechno? Máme z toho neuvěřitelných 14 000 goldů, tak to je mega huge. 165 gemů a 4450 tady těch blingů, tak to je úplně luxus, dámy a pánové. Takže to jsem nadmíru spokojený. Tady si můžeme ještě otevřít, máme tady ještě jednu stáru. Tak dáme tomu ještě tu jednu legendu, co? Co myslíte? Já bych to viděl, že bychom mohli, co?
super rare, teďka bude epic, teďka bude mythic a epika, nevadí, ale pěkný. Powerpointy, OK, super. Takže já jsem nadmíru spokojený s tímhletým openingem. Brawl Pass se pro mě jednoznačně vyplatil. Postavu si ještě otevřu s tímhletým skinem, to se jako mega těším. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že jsem vám trošku poradil, ukázal, jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. Za mě teda je to brutálně, jako se to vyplatí, ale musíte usoudit sami, jestli do toho chcete dávat ty peníze nebo ne. Já jsem skoupil ten lepší pas. Nevím, jak by fungoval ten horší, ale ten lepší pas za těch 250 korun je úplně šílený. Ale jak říkám, musíte se domluvit jak s rodičem nebo tak, jestli vám to koupijou. Ale za mě teda jednoznačně se to vyplatí, je to luxusní teda. Tak jo, dámy a pánové, děkuji za pozornost. Budu rád za všechny lajky, odběry, však to znáte, zvoneček, ať vám neuteču žádný videa. A vidíme se u dalšího videa. Tak pa.